Musí ho výsuš. No, ještě si, no, vím, že se ti to nelíbí, no. Já usmaju. Ký nasraný. Že se nikdo ti nechce pomoct té vany, že? Tě to někdo drží. No, už je to lepší, už tě suším. Jsi to jinak furt nasraný. A nestěžuj si furt. Musíme, jak smíje hudákovi. Ale už zase vypadá jak díkobraz, ne jak potka. Vypadá. Počká jenom. Ještě ne. Co si stěžuješ, že? Řekněte, já jsem ještě furt jakýsi navlný. Já hodně navrhlý. Ticho. Hovado! Bez běláku. Jo, to mě rozpadne. Nesnaž, máš fialet za Nikam je netrchej. Ty to budeš aspoň sluší. Ne, tady budeš. Už je nasraný. Nevleč.